Zdravím všechny fanoušky Mikea Mignoly a Hellboye u dalšího dílu komiksových bublin, kde se podíváme na závěr Hellboyovské série, na 12. díl, kde půjde o osud celého světa, nazvaný dramaticky Bouře a běsy. 15 let. Sakra, trvalo to 15 let, než nám tady vyšel kompletní Hellboy. Jednička se objevila na trhu v roce 2002, teďka máme 2017 a konečně nám vychází 12. díl Bouře a běsy. A my si konečně můžeme přečíst, jak to všechno dopadlo a jestli Mike Mignola, který píše scénář, zvládl důstojně celou tu sérii zakončit. Pozor, já většinou Hellboye jsem v posledních dvou knížkách říkal, že to byly nějaký povídky a že pokud jste se s Hellboyem ještě nikdy nesetkali, tak si ty knížky můžete jako klidně přečíst a klidně fungují jako seznámení s touhle postavou. Tak tady přátelé, ne. Pokud jste nečetli předchozí Hellboyovy díly, od tohoto pracky pryč. Tady se byste se nechytli a zkazili byste si úplně čtenářský zážitek. Stejně tak, pokud jste nečetli Hellboye divoký hon, tak nevím, jestli úplně chcete slyšet tuhletu recenzi, protože tady možná budou nějaký trošku spoilery, nebo budu mluvit o nějakých odhaleních z toho divokýho honu. K téhle knížce spoilerovat nebudu, to se bát nemusíte. Navazujeme tam, kde jsme skoro v tom divokým honu skončili. A blíží se veliká káza světa. Hlavní záporačka jménem Nimue shromažďuje svoji armádu démonů a různých příšer, chystá se vypustit apokalypsu a chystá se srovnat svět tak, jak ho známe se zemí. A jediný, kdo proti ní stojí, je Hellboy. A jediný, kdo jí může zastavit, je Hellboy, nebo tak to aspoň jako pravý tajemné proroctví, podle kterého se má Hellboy stát králem Británie, pozvednout Excalibur, případně pustit na svět pekelnou armádu a Nimue porazit. Má to jeden drobný problém, že Hellboyovi se tohle úplně nelíbí, a Hellboy je tady takový ten antický hrdina, který se snaží vzdorovat tomu svému osudu, tvrdí, že jeho život není předurčen nějakou věštbou a chce si ten problém svým způsobem vyřešit po svým. Ten komiks vlastně jede od začátku plnou rychlostí. Že se moc ničím nezdržuje, jo, žádnej jako úvod, zlo začíná kout pikle a něco kutí, ne. Tady už přicházíme do knížky v momentu, kdy zlo je na koni, kdy zlo už má tu svoji velkou armádu a my jako čtenáři už vlastně víme, kdo to zlo je a co je zač. Což víte, pokud jste četli ten divoký hon, že jo. Takže od začátku už tady Mignola pracuje s takovou jako atmosférou, že fakt jde o hodně, že tady je konflikt o osud celého světa a neustále to graduje a graduje. Jo, v tom prvním dílu třeba vstávají z hrobu různí šlechtici Británie a hledají toho britského krále, aby se přidali do jeho armády a aby mohli znovu padnout za tu svoji zemi, což je třeba super. Jo, kdy tam je pak jako jedna scéna, kde oni se zhromáždí a Hellboy na ně kouká, ta je úplně parádní. Celkově ten komiks má spoustu parádních scén, kdy ta Nimue na Hellboye taky na začátku vyšle jenom nějakého jednoho svého vojáka, nějakého velkého ještího bojovníka a když ti dva se perou, tak taky to má ta bitva má neskutečný drive a strašně krásně funguje. A čím víc se do té knížky začítáte, tak tím víc se tady to napětí a tady ta atmosféra stupňuje. A Mignola tady hrozně krásně do sebe zaplítá všechny ty různý dějový linky z těch předchozích Hellboyů, takže tady máme ty ruský pověsti, máme tady Rasputina, máme tady toho draka Ogdru Jahad a všechno to najednou zapadá do sebe jako puclíky, všechno to najednou dává smysl a jde vidět, že to ten Mike přece jenom měl v té hlavě promyšlený a že ten příběh směřoval tady k tomuhle bodu. S tím, že se to nejede jenom po Hellboyově rovině, prostor tady dostávají i další vedlejší postavy, který něco kutí po své ose. A je to fakt parádní tady, řekněme, z hlediska té Mignolovy mytologické merendy. Je to prostě strašně fajn, všechno mu do sebe zapadá a strašně se mi líbilo, jak ten jeho svět pracuje a co se tady vlastně děje. Já s touhle knížkou mám jediný droboučký problém. A tím je samotný Hellboy.
Mě ta postava úplně nedokázala oslovit, a zvlášť když to srovnám s UPVOčkem, kde John Arcudi vzal ty vedlejší postavy, které se tady třeba jen tak myhly, a fakt jim dal úplně boží charakter a udělal z nich jako kompletní, že to jsou postavy, které mají svoje bolístky a které mají svoje kostlivce ve skříni a my s nima dokážeme se do ní vžít a soucítit s nima, tak ten Mignolův Hellboy je furt takovej strašně, strašně plochej. Já to beru v těch jeho krátkých povídkách, jo, Hellboy přijde, potvora, bum, bum, konec. OK. Ale tady na to, že je epický finále, že celý svět může skončit ve sračkách, mně to přijde strašně málo. Já na jednu stranu beru, že Hellboy tady bojuje proti tomu svýmu osudu a tomu svýmu předurčení, ale když tak nějak jako řekne, ale já těm vězbám vlastně nebudu věřit. Mně něco říká, jako v něco v hlavě mě říká, že bych to měl všechno udělat jinak a nebudu nikoho poslouchat a udělám si to tak, jak chci. A úplně nevím, jestli tohle je přístup, s kterým bych úplně fandil. A to Hellboyovo finále mě taky trošičku zklamalo, kdy zase ta závěrečná scéna, ten velký epický konflikt, ke kterému těch 12 knih to Mignola směřoval, je opět tím stylem potvora, bum, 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 bum. Já nečtu superhrdiny, já čtu Hellboye. Já jsem od toho čekal něco trošku víc než bum, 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 bum. A to mě možná trošičku zklamalo, byť jako asi tomu vytýkám věci, které v té sérii pořád byly. Jo? Ten Hellboy se za těch 12 knížek moc výrazněji nevyvíjel, pořád tam to bum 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 bylo, ale čekal jsem trošku něco víc, ale to je fakt drobnost, možná budete spokojení, když je to bum bum, tak je to bum bum nakreslený hrozně krásně. Jo, hrozně krásně, dobře. Kreslí to Duncan Fegredo, který už dělal předchozí díly a mi přijde, že tady v tomhletom komiksu se snaží strašně moc kreslit jako Mike Mignola. A pokud sledujete Bubliny, tak víte, že já jako kresbu Mikea Mignoly moc nemusím. Takže byly tam panely, které jsem si říkal, tady to není úplně to, co bych musel, ale má tam zase panely, které jsou perfektní. Ale co strašně krásně funguje, je coloring, kde každá ta dvoustránka má nádech nějaké barvičky, a ty barvičky právě umocňují tu atmosféru, ať už to jsou bouřky, ať už to je ta armáda té Nimue, která se blíží na pochod, tak to jsou fakt skvělý scény. Je coloring boží, kresba úplně není to, co bych já vyhledával, ale špatná rozhodně není. No bouře, aby si zakončení se povedlo, říkám rovnou, je to povedený, skvěle to graduje, je to finál, kde se všechny ty dějové linky proplítají mezi sebou a proplítají se dobře. Dalo mě to víc, než jsem asi od toho čekal. Zklamal mě jenom na tom ten samotný Hellboy. No. Takže já dávám bouře a běsům 4,5 hvězdičky z 5. A doufám, že se tady dočkáme dalších různých Hellboyů, že dojde na Hellboy v pekle a to, že by mě i zajímá, jak to bude dál. A nevím, co víc k tomu říct. Dejte like, dejte subscribe a komiksu zdar.